Městská policie Brno, prosím. Dobrý den, telefonu, prosím, pěkně, aby vás chtěl poprosit. Já jsem měl takovou blbost. Jsem na střeše baráku a nevím jak dolů. A kde jste? Potenská na střeše a já nevím jak dolů. Jak jste se tam dostal? Normálně po schodišti a tam je taková šachta vytahová. Jsi blbost nějaká. Aha. A tam se to zavřelo, ten poklop, nebo v čem je problém? Ne, ten nám mrzlý, prostě já nemůžu se zpátky. Aha. Jsem bojím vyšeka. Jo. A to je má rovnou střechu nebo nějakou sedlovou, skloněnou? Šikmo. Šikmou. Já tam posílám lidku za vám. Tak se tam dostal. A ty jsi tady k němu? Jo? Bude z druhé strany. Z druhé strany? Z druhé strany až? Jako do dvora, jo? Do domu a následně i na střechu. Údajně tam uvízlý muž. Teďka nám odevře paní a uvidíme. Dobrý den. To je takový okýnko jako jo. Ale můžete tam mezi nějakým světlíkem. Jo, ale tam se dostane. Asi budeš pomáhat. Sedí tady za nohem a sedí dolů. On je tady 5 metrů za mnou. Hele! Hele, Pavel, já jsem měl kotvící bod, postroj Franta a lezem. Jo. Budu potřebovat dobrý světlo, Bobe. Mám, jasně. Takže prvotní info, on sedí tady 5 metrů za takovým světlíkem. Já si ho k sobě přitáhnu, jo? Já si ho vezmu k sobě. Hele, ve mně ještě 8, jo? Zkontroluj se. Jo, su. Boba, povolte ještě. Vydrž, já se tady našteluju a pak ti řeknu, abys povolil. Povol! Ještě povol! Metr! Ty brďo, to je namrzlý. Dobrý, nech to tak! Víc nepovoluj! Počkej, nedošáhneš? Počkej, vydrž. Víš co, já vylezu tady na hřeben, sjedu k tobě dolů, tam si tě uvážu a kluci mě dotáhnou. Tak. Už to tady pořád dobírej. Tak. Hele, ještě kousek, 20 čísel. Dobrý, a teď to dober napevno. Hele, může dovnitř. Kamaráde, to je na ledě. Dala 120 a echo, máme ho tady nevnitř čaště. Netrpí žádnou poruchu, je akorát trošku v ponapilém stavu a naprosto bez zdravotních komplikací.